Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte dlažba na Masarykově náměstí, výměna kamerových bodů a na závěr problémy s parkováním ve městě. I přesto, že byla 26. listopadu minulého roku provedena dohoda o předčasném užívání stavby, práce se na Masarykově náměstí nezastaví ani letos. Já musím říct, že stavba byla převzána ze spoustou vad a nedodělků a společnost Mrozek nám tyto vady a nedodělky má odstranit nejpozději do 25.5. tohoto roku. Podle předběžné dohody města s firmou by měly 25. února začít opravné práce. Tím v podstatě občanům sděluje, aby se neděsili, že znovu rozebíráme nějak náměstí, ale mezi ty vady a nedodělky patří samozřejmě spousta utopených gajgrů, propady kanálu, prosedání dlažby a podobně, což si samozřejmě nemůžeme nechat líbit a musíme tady tuto záležitost u společnosti reklamovat. Jako další proběhne také přespárování celé dlažby náměstí. Byla použita světlá hmota na zaspárování této dlažby, což nebylo v objednání a my chceme tu dlažbu přespárovat do původní šedé barvy, což znamená, že to bude takový jednolitý, tmavší povrch a bude to vypadat lépe. Kdyby se občané ptali, nebudeme to platit, je to součástí samozřejmě vata nedodělku. Dále bych se chtěl zmínit to, že máme na kompletní vyhotovení náměstí 60 měsíců záruku, co se týče prací. A potom máme 120 měsíců záruku na kvalitu materiálu, co je dlažeb, žulových kostek a tak dále. V momentě, kdy bude to dílo oficiálně převzeto s tím, že budou vyřešeny závady a nedodělky, tak potom začnou běžet v případě, že se něco stane reklamace. Teďka je to pořád ještě součástí takzvaných vat a nedodělků. Každý, když přebíráte jakékoliv dílo, které přebíráte, tak už v momentě, kdy ho přebíráte, tak si můžete stanovit vady a nedodělky. Opravy budou probíhat lokálně a neměly by nějak omezit chod na náměstí. Víte, že náměstí nebyla vyvolaná investice námi městem. Dělala se tady voda, dělal se tady plyn. A na základě toho my jsme se rozhodli, že náměstí už bude kompletně rozebrané, tak proto ta dlažba už byla výžila, že přistoupíme k rekonstrukci náměstí jako celku. Samozřejmě, když se dělá takováhle investice, kde navazují na sebe firmy, tak se může stát, že se někde něco protáhne, někde něco spozdí. Při první etapě se nám propadlo podloží do sklepu. Víte, že náměstí je podsklepené, kde se to muselo betonovými inektážemi zpevňovat a tak dál. Tímto samozřejmě vznikaly nějaké proluky, ale můžeme být rádi, že náměstí až na pár nějakých drobných výjimek bylo relativně v termínu splněno. Velkým problémem je parkování vozidel občanů u chodníků. Že tolerujeme nějaký 15-minutové, řekněme, zdržení u občanů, kteří zde podnikají a potřebují takzvaně zásobovat ty svoje obchůdky, že si přivezou, něco si rychle vyřídí a podobně. Ale pro občany jako zde není možnost jako parkovat kdekoliv jinde, než na místech pro to určených. Jsem jasně pro, aby se dodržovaly zákony této země, aby se dodržovaly pravidla silničního provozu a jsem i pro, aby je městská policie pokutovala. Městská policie Vyškov vystřídala zastaralé analogové kamery za digitální. Po přestěhování služebny do Žižkovy ulice provozovala policie kamerový dohled postavený na technologii digitálního zpracování obrazu. Původní analogové kamery byly pro tyto účely již zastaralé, neodpovídaly současným trendům a pokroku v technologii a strážníky trápily i jejich časté závady. V loňském roce jsme vyměnili ty původní kamery na současné době digitální kamery. Obnáší to kvalitu vlastně toho přenosu a možnosti, které nám vlastně ten digitální systém umožňuje, když například musíme sahat do záznamu. Je možno v tom digitálním záznamu pracovat, takže my už potom reagujeme pouze na změny. Takže když to divákům přiblížím, tak řekneme, hledáme nějaké vozidlo, tak se podíváme, kdy vlastně to místo je prázdné a potom už si najdeme, kde třeba to vozidlo je, nebo naopak. V listopadu proběhla demontáž předchozích kamer a následná dodávka a instalace nových IP kamer s příslušenstvím a jejich zapojení a uvedení do provozu ve stávajícím systému. Odborníci nainstalovali celkem 12 nových zařízení na původní kamerové body. Ty jsou nyní schopné trvalého provozu 24 hodin denně.
Je třeba i říct, že vlastně tyto kamery mají 180 metrů infrapřisvit, takže co se týče kvality i v těch nočních hodinách, je to vlastně úplně někde jinde. Co se týče kamerových bodů, tak to zůstalo vlastně, řekneme, na původním místě a samozřejmě v letošním roce bychom chtěli i rozšiřovat o další kamerové body, popřípadě kamery, které by byly statické. Nový systém vnesl do města větší přehled a pořádek. Kamery střeží v denní i noční dobu všechna frekventovaná místa, hlavní silnice, parkoviště, ulice s nočními podniky. Určitě, já si myslím, že kamerový systém jaksi se osvědčil, má své místo ve městě a určitě to strážníku pomáhá při jejich práci. Co se týče vlastně využívání kamerového systému na dopravní přestupky, tak řekl bych, že se používají minimálně. Jo, my většinou chceme, aby ten kamerový systém sloužil zejména vlastně na ochranu majetku a veřejného pořádku. Policejní kamerový dohled ve Vyškově funguje od roku 2003 a město je momentálně monitorované celkem 15 kamerovými body. Rozlišovací schopnosti kamer po digitalizaci umožnily získat výrazně detailnější informace. Kmenový stav strážníků městské policie činí 21, v současné době v týmu jeden člen schází. Samozřejmě strážník vlastně podle novely zákona musí být osoba starší 18 let, musí být samozřejmě občan České republiky, musí být maturitní zkoušku a samozřejmě musí být spolehlivý, bezúhonný a samozřejmě dalším faktorem je i dobrá fyzická, řekneme, připravenost, dobrý zdravotní stav. Případné zájemce by mohla lákat různorodost a záslužnost této práce, která zahrnuje ochranu a zabezpečení osob a majetku, podílí se na prevenci kriminality, odhaluje přestupky nebo třeba provádí dohled nad dodržováním čistoty na veřejných prostranstvích. Není to práce, řekneme, jak ve fabrice, takže řekneme, ten strážník, pokud dojde do zaměstnání, řekneme, je různorodá, tak bych to řekl. Myslím si, že v současné době došlo i, řekneme, k těch platových podmínek ke zlepšení vlastně této situace, takže myslím si, že je to i finančně zajímavé. Já si myslím, že pravidla jsou nastavena dobře. Noční můrou pro většinu z nás je krizová situace, na kterou včas nestihnou dojet hasiči nebo jiný záchranný tým. Naopak pro složky integrovaného záchranného systému nastává noční můra ve chvíli, kdy je jednotka povolána k zásahu v pozdních odpoledních a nočních hodinách na místa, kam je pro ně nemožné se dostat kvůli špatně zaparkovaným vozidlům. Takovou nejsložitější lokalitou v našem městě je sídliště Letní pole, kde na konci loňského roku zasahovaly složky záchranného integrovaného systému. Byl problém, aby hasiči se dostali na místo nějakého menšího drobného lokálního požáru. Já musím říct, že hned v lednu jsem zde zaznamenal spoustu mailů a stížností občanů z Letního pole, že my jako město nic neděláme s tím, že nezamezíme tomu, řekněme, takzvanému černému parkování, že ho tolerujeme, že nezabezpečíme ten průjezd těm složkám dopravního, toho záchranného integrovaného systému. Já musím říci, že jako starosta se k těmto občanům jsem okamžitě přidal, protože ochrana zdraví a majetku pro nás musí být na prvním místě. Já vím, že je to velice nepříjemné. Městská policie začala do této lokality jezdit. Nejprve začala řidiče upozorňovat, že nedodržují místo na průjezd a že stojí v zakázaných zónách. Posléze začala pokutovat. Já si nevemu na triko to, kdy tady nám uhoří dítě v domě jenom z toho důvodu, že tam nemohla přijet sanitka a požárníci. Takže to by potom zase podle mě i ti řidiči, kteří špatně parkovali a blokovali ten příjezd k tomu domu, tak by křičeli pro nás, proč jsme s tím něco neudělali. Ale když řekneme A, tak musíme i říci B. Na sociálních sítích určitě jste zaznamenali, že se velice diskutuje to, tak byste nám zakázali parkovat, kde máme parkovat. Vy jste pro nás za 20 let neudělali nic, tak já mohu jenom za sebe říct, že jsem zastupitelem od roku 2006. A od té doby se do zrovna konkrétně sídliště Letního pole investovalo v opravech těch bytových parterů a vzniku nových parkovacích míst bezmála 55 milionů korun. Je to sídliště, kde se investovalo nejvíce ze všech sídlišť v celém městě. Z původních 280 parkovacích míst vzniklo stále nedostatečných 385. Potom ještě jsme udělali při té podélné průjezdové vozovce dolů nějaká parkovací místa, kde se rozšířil ten pruh. To byla investice za dalších nějakých bezmála 2 miliony korun.
Ale víme, že už není kam. Samozřejmě občané nám tady navrhují různá řešení. My samozřejmě nesedíme. My se snažíme ta řešení nějakým způsobem prodiskutovávat. Nabízela se tady dlouhodobě plocha, že by se těmi dvory projelo směrem jak kdyby takzvaným PDAčku a tam by vznikala nějaká parkovací lokalita. Samozřejmě jsme tuto variantu diskutovali, ale tam prochází vysokotlak plynu a je tam ochranná zóna, prostě by se tam stavět nedalo. Žádná parkovací místa tohoto typu. Na sídlišti jsou však plochy i s dětskými hřišti. To je téma k diskuzi, protože jsou občané, kteří by preferovali raději parkovací místa než hřiště, nějaké hřiště pro vyžití naší drobotiny. Ale my samozřejmě tam, kam směřují, je to, že máme vytipovány minimálně dvě lokality, já zatím nebudu prozrazovat které, ale jsou v blízkosti a v relativně minutové dostupnosti pro občany letního pole, kde uvažujeme o výstavě parkovacích domů. Majitelé by tak mohli mít auta v blízkosti svých domů a nemuseli se o ně strachovat. Je možné, ale to je čistě hypoteticky, že budou třeba i možnost v určitých patrách si opatřit potom abonentské parkování, protože v momentě, kdy bude dostatek těch parkovacích míst díky tomu, že uděláme nějaký parkovací dům, tak dvě patra můžou být abonentská, že si tam lidé přímo udělají svoje prostě stání a zbytek bude volně přístupný. Ale to je všechno k diskuzi. My jsme teprve na začátku, začínáme toto téma diskutovat, ale tím chci říct, ten problém vnímáme a chceme ho nějak do budoucna řešit. Se statickou dopravou bojují každá větší města, která v pracovní době navštívíte. Letní pole není tedy jediná přetěžovaná lokalita v našem městě, své o tom ví návštěvníci Vyškovské nemocnice. Sám to zažívám na vlastní kůži a tady jasně zvažujeme další potenciál nějakého formou PP projektu, výstavba parkovacího domu před nemocnicí, která by zkapacitnila toto parkování. Průjezdnost a parkování v ulicích je problém rovněž na dalších sídlištích, jako je Palánek, Tyršova nebo Hraničky. Musíme vycházet z toho, že když se ty sídliště stavěly kdysi historicky, tak na 4 bytové jednotky bylo jedno parkovací místo. V dnešní době by to bylo potřeba mít obráceně. Leckdy lidé bydlící v jedné bytové jednotce mají 2 až 3 vozidla, protože mají třeba děti, to má jedno vozidlo a potom mají třeba ještě služební vozidlo, drží v určité pohotovosti a podobně. Já samozřejmě chápu, že člověk pracující, kde je povinen držet pohotovost, takže si nemůže jet pro auto 30 km. Jsou samozřejmě firmy sídlící ve Vyškově, kde se dostavit mohou, ale jsou firmy, které nesídlí ve Vyškově. Takže tohle všechno chápeme, ale samozřejmě nedokážeme tuto situaci lusknutím prstu změnit. Musíme se pokusit vykoupit pozemky, musíme zprojektovat, musíme naplánovat. Takže pokud by se nám podařilo částečně do konce tohoto volebního období, jakože to v programovém prohlášení najdete, podařilo jeden parkovací dům postavit a pro druhý připravit podmínky tak, aby se další mohl stavět, tak budu velice rád, že jsme se ze statickou dopravou ve Vyškově někam pohli. Pro parkovací domy se radnice přiklonila prioritně z toho důvodu, aby ve městě zůstala zachovaná zeleň, kterou mají v úmyslu nadále zvelebovat. Ale to, že v některých lokalitách samozřejmě parkovací dům zase vystavět nejde, je taky pravdou, protože tam na to nemáte dostatečnou plochu, nájezdy a podobně. Dneska zrovna mi do e-mailu přišel v kopii teda stížnost, která šla k panovi Sedláčkovi, že zrovna třeba v lokalitě na Hraničkách lidé parkují i na trávě. Jo, že by se to mělo nějakou formou pokutovat, takže je tady určitě skupina lidí, řekněme těch parkujících, a je tady určitě skupina lidí, kteří se zase nelíbí, jak ty parkující lidi parkují. Ale dnes mi třeba přišli k tomu dokladované fotografie, kde lidé stáli na trávě a v té lokalitě byla volná parkovací místa, což znamená, že je to jenom o tom, že mu se nechce udělat více kroků, než kdo jí k tomu domu. Já nechci spochybnit tu situaci, ale zrovna třeba lokalitu Hraničky, víte, že jsme řešili v minulém volebním období, kde je návrh možnosti udělat více parkovacích míst nějakým tím objezdem vnitřně kolem těch zadních zahrad mezi Puškinovou a starými Hraničkami a bylo to občany odmítnuto, takže my nedokážeme vymyslet něco, kde už ta plocha prostě není. Určitě budeme se snažit vymýšlet lokality nebo přicházet s lokalitama, kde by se stavěly parkovací domy. Ale zase musíme brát potaz, že máme k dispozici nějaké finanční prostředky. Zatím město má nějaké prostředky, řekněme, na nějaké výši, ale taky musíme si připustit, že v brzké době nastane nějaká recese a ten výběr sdílených daní opět zase mírně poklesne. Je to přirozené. Musíme brát pozor, že dlouhodobě takovýhle hospodářský růst je neudržitelný. Do doby, než ve Vyškově naroste počet parkovacích míst, mohou jen záchranáři apelovat na řidiče, aby občas udělali pár kroků navíc, neparkovali v zatáčkách a udržovali 3-metrový průjezd pro vozidla složek integrovaného záchranného systému. Jednou totiž mohou zachraňovat právě jejich životy.